Zdar lidi, vítejte u dnešního dalšího videa, ve kterém si budeme povídat o nějakým možným cviku. Dneska to bude push press. Jdeme na ně. Push press, push press, push press, push press, push press. Takže je to takový push, jak jsem se, tlak a press. Push. Ha, no jaký je překlad. Tlak s přistrčením, něco takovýho. Každopádně, nebudeme to bokecávat dlouho. Klasický military press znáte, že vezmete činku obouruční do rukou a dáte si ji jakoby na prsa, kousek pod bradu hlavně, chytnete ji na šíři bench pressového úchopu, stojíte zpevněně, rovně a z této pozice dáte ruce nahoru, takže z hrudníku tlačíte obouruční činku nahoru. Aniž byste se pokrčili v kolenou nebo si nějak jinak usnadnili ten pohyb nahoru, tak je to klasický military press. Pokud chcete ale zařadit něco jiného, tohle to už máte okoukaný, vaše svaly už jsou zvyklí na tenhle ten tlak a vy máte chuť přihodit pár kilo navíc a normálně klasicky poctivě, správně technicky to nezvládnete s military pressem, tak můžete zkusit zařadit tento push press. Oh yeah. Uděláte to tak, že začnete úplně normálně. Chytnete si činku na šíři benchpressového úchopu, možná malinko uší, pokud nemáte nějaký super dlouhý benchpressový úchop, ano. Hodíte si činku sem, visí vám to na ramenech, stojíte pevně, vzpřímeně, vyšpulený hrudník, tyč těsně před bradou a teď vy se malinko pokrčíte v kolenou a vyhodíte jakoby za pomocí nohou takovýho jednodesetinovýho dřepu. Jakoby si prostě vyhodíte tu činku nahoru, zatnete ramena k sobě, dáte jakoby pomyslně dolů a vrátíte se dolů. Opět se nadhodíte a nadhodíte. Takto push press se jakoby nadhazujete, malinko usnadňujete práci v kolenou tím, že si kousíček přehmátnete tu nejtěžší pozici většinou, která tak bývá, a překonáte to. Tím dokážete zařadit například o i 10, někdy i víc kilo navíc a dokážete tudíž vyvolat nějaký nový svalový šok, svalový růst. Můžete třeba jet negativně pomalu dolů s tou těžší váhou, takže vlastně jako vy push pressem si ji dostanete nahoru a potom brzdíte těžší váhu, než byste měli u normálního military pressu po cestě dolů. Můžete to využít jakýmkoliv způsobem vás napadne. Každopádně jeden důležitý dodatek nakonec. Pokud děláte borce, nikoho neurážím, neřešte to zase tak, jsem to řekl, možná špatně. Pokud hlásáte, že jste například na military press dokázali zvednout 100 kg ve stoje a vypadalo to takhle, tak to nebyl military press, to nebyl klasický správný tlak na ramena, na který se dá oficiálně započítat 100 kg bench, asi, teda 100 kg tlak na ramena. To je stejně, kdybyste jeli poloviční bench. Pokud prostě se chcete svaly procítit, vás to baví, vám to vyhovuje a jde vám o počty opakování, tak to tak klidně dělejte, ale pokud jdete na soutěž, musíte jet až sem, počkat na povel, vystřelit. Takhle je klasický oficiální technický postup pro čísla, který chcete započítat. Takže já občas jako jenom dodávám, je to úplně nesmyslný. Dělejte si všichni, co chcete. Já si taky budu dělat, co chci, protože já mám svoji vlastní hlavu, jen říkám, že když řeknete, že dokážete na tlak zvednout například 100 kg a je to doopravdy push press, tak je to jasný, jestli tam těma nohama vykopnete o 10, o 15 kg víc než normální člověk, který zůstane zpevněný. Ale to už je pouze detail. Šokujte svaly, přemýšlejte, vymýšlejte všechny možný různý další cesty, jak budovat svalovou hmotu, protože to vám pomáhá zlepšovat metabolismus. Dělejte, co vás baví, pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem a tréninkovým plánem, určitě se mi ozvěte na mail, něco vymyslíme přímo pro vás, abyste ty geny kurňa měli. Mrkněte na fitness. Čau. Já odsaď padám. Kurde.